Dobrý den, přátelé. Máme 6. června a pondělí k tomu. To znamená, že se vám hlásí první monitor tohoto týdne. Kromě toho, že je tento monitor první v týdnu, svátek má Norbert, což je zajímavé mužské jméno, které zajímavého dělá i svého nositele. Jméno zní nitradě je také spojeno s drsnými severskými zeměmi. Silným a charismatickým mužem tedy bude i nositel jména Norbert. Norbert je staroněmeckým mužským křestním jménem, které pochází z německých slov Nord, tedy sever, a Berat, tedy jasný, světlý či zářivý. Vykládá se jako slavný seveřan či světlo severu, ale také polární záře a jméno Norbert má i ženskou variantu ve jménu Norberta. Norbertu je u nás 1278 a jedná se tedy o 155. nejčastější jméno v České republice. Spolu s Norberty dnes slaví také své svátky Norberta, Norman, Persida, Sidon a Sidonie. Takže všem přejeme vše nejlepší ke nám. Ovšem nedá mi to a musím vám ještě sdělit, že 6. červen má v sobě cosi velice zajímavého. Slyšeli jste v poslední době a zejména pak dnes něco o tom, že v OSN je dnešní den dnem ruštiny? Tedy včera to zatím platilo, tak se to snad během dneška nezměnilo. A teď se ještě honem krátce podíváme do historie. V roce 1415 došlo k prvnímu Husovu slyšení u Kostnického tribunálu. V roce 1619 české vojsko pod vedením Jindřicha Matyáše Turna se dostalo k Vídni. A 6. června 1944 začíná operace Overlord, tak dlouho odkládané vylodění v Normandii, takzvaný Den D a 6. června 1945 nacházejí sověti v berlínském podzemním bunkru tělo o kterém se věří, že je to Adolf Hitler. A nakonec ještě podíváme na 6. červen roku 1967. To v důsledku Izraelsko-arabské války Egypt zablokoval sueský průplav a přerušil styky s USA, když Izrael obsadil pásmo Gazy. Průplav byl znovu otevřen až o 8 let později, 5. června 1975. Teď už jen přidám pranostýku pro dnešní den. O svatém Norbertu chladnaj čmertu. Úvod máme za sebou, kotevní lana jsou odvázána a monitor se vydává na svou pouť po vlnách mediálního prostoru. A hned na začátku dnešního monitoru si dáme třetí, závěrečnou část práce Jana Campbella: Jak se mění svět a člověk? Ty a já, on a ona. V kontextu ducha doby, víry, síly příběhu a změn, zacházet s konceptem osobnosti jako s něčím zcela abstraktním a metafyzickým není správnou odpovědí. Proč? protože koncept člověka musí být úzce spjat s naším používáním slov ty a já a on a ona. Při zvažování zda podstoupit transformační zkušenost nebo ne, v sázce odpověď na otázku, potřebují se stát takovým nebo ne a proč. Ze stejného důvodu není pochyb o tom, že muž, který se vrátí z války, Dluží všechny stejné dluhy jako muž, který odešel. Je ženatý se stejnou ženou, jako před odchodem do války, a tak dále. Pokud je koncept člověka vůbec k něčemu dobrý, musí to být to, co stojí jako základ takových úsudků. Nabízí se otázka, co tedy skutečně myslíme, když o někom říkáme, že tento jedinec není stejná osoba jako předtím, například 1989, než se dostal k moci nebo k penězům, například po roce 1990 nebo po volbách? Existuje jednoduchý vzorec s výkonnou funkcí pro vytvoření transformačního zážitku, včetně učebního. Takzvaný boom plus pauza plus reflexe. Přičemž nejběžnější definici pro boom představuje výraz úžasné amazing. Ten nabízí například Snapchat, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Trauma a Tabu, nebo pro někoho i tvrzení, že jsem egoista proto, abych mohl způsobovat radost druhým. Kdo chce vyzkoušet efekt, musí pokusit se na okamžik uvést lidi do silného zážitku úcty, pro který nemají slova, jak označit to, co zažívají. Nebo pokusit se zjistit u lidí, kteří jedí maso, zdají si jsou vědomi utrpení, které způsobují, nebo převyprávět traumatický příběh, zážitek a podobně. Ze zjištění bude vyplývat potřeba vytvořit realitu, ve které budou různé druhy moci koexistovat, aniž by si navzájem způsobovali utrpení. Rostliny jsou schopny získat své živiny ze slunce. Vývoj morálně rovnoceného způsobu, jakoby homo sapiens mohl získat výživu, aniž by způsoboval utrpení, se jeví být důležitým dlouhodobým cílem skutečné vědy. Indikuje to podmíněně etiky. Například práce vědců vyvíjejících laboratorně vytvořené maso nebo práce zabývající se přírodě podobnými technologiemi a podobnými. Zmíněné vědecké práce představují cestu k řešení jedné z největších výzev doby hlad, kontrola chudoby a vznik nové kultury výživy, vše jako součást nového politického a hospodářského systému. S ohledem na životní zkušenost se mi jeví, že nový systém by měl být založen na principu 3E – ekologie, efektivita, ekonomika. Přednášel jsem na toto téma na univerzitě a popsal mimo jiné i v příspěvku v univerzitním zborníku a také v souhlasu netřeba. Podobné myšlenky zveřejnil Jeremy Rifkin – a další osobnosti ze západu a východu. Epocha osvojení vesmíru a umělé inteligence Nová éra průzkumu vesmíru bude zahrnovat široké využití umělé inteligence, robotických astronautů, kosmonautů a v neposlední řadě se budou šířit snahy vést války bez lidí. K zablokování využití prostoru pro válečné účely je zapotřebí inovací. O nich se hovořilo na konferenci věnované Dní kosmonautiky, která se konala v rámci festivalu Čas do vesmíru v Moskevském planetáriu 12. dubna 2022. Není předmětem příspěvku podrobně referovat o konferenci. Která by mohla být zneužita pro vymyšlený příběh představující propagaci Ruské federace. Za zmínku ale stojí připomenout, že existují dva klíčové sektory a projekty, které mohou společnost posunout na vyšší úroveň atomový a kosmický. Připomínám, že tyto sektory a projekty nyní zajišťují skutečnou suverenitu Ruské federace, nikoli suverenitu na papíře. Pro doplnění připomínám také, že Igor Kurčatov říkával důvěra je důvěra, ale ověřit znamená ověřit. Sovětský jaderný projekt byl svého času realizován během pěti let. Bajkonur byl postaven za dva roky. A co vidíme dnes? Na novém kosmodromu Vostočny je situace podle prezidenta Putina taková, že veškerá naděje spočívá v generální prokuratuře. V Ruské federaci a Evropě účetní byrokracie a tzv. efektivní manažeři porazili inženýry, výzkumníky a částečně i zdravý rozum. Dnes platí, že je třeba opřít se o především o technologie, které se rozvíjejí nejrychleji a které se používají v kosmických a atomových projektech. Jedná se například o počítačovou techniku, Můru v zákon, který je porušením Murphyho zákona, ale například i o vytvoření umělého oka podle lidského oka. Počítačové oko by totiž vidělo nesrovnatelně lépe než to naše, a k tomu ve zcela jiném rozměru parametrů. Z uvedeného vyplývá například pro konflikt na Ukrajině několik poučení z mnoha. Za prvé, pozornost přirozeně nejprve přitahují technologie související s vojenskými akcemi. K nímž se řadí hromadné řízení velkého počtu dronů. Pro srovnání uvádím, že na jedné přehlídce v Číně ukázali dron s člověkem uvnitř, a stovky dronů kolem něj. Ty pracovali na povel dronu s člověkem a podle předem stanoveného programu. Nevím, jak je na tom NATO nebo Ruská federace. Za druhé, díky vesmírným systémům jsou dnes karty hráčů známé. Na základě veřejně dostupných informací, včetně fake news, můžeme dojít k závěru, že již na Ukrajině směřujeme k válce bez lidí že nejslabším prvkem mnoha zbraňových systémů je člověk. Doba šíření z geostacionární dráhy, to je z 40 000 km, 130 milisekund, z dráhy 150 km nad zemí je to 0,5 milisekundy a z dráhy 500 km 1,6 milisekundy. Pro paměť stačí znát, že rychlost světla 3 x 10 na 8 metrů za sekundu rovná se 300 metrů za mikrosekundu. Za třetí, ukrajinská armáda velmi aktivně využívá možnosti prý civilního Starlinku. Pro Ruskou federaci to znamená například neopakovat situace krymské války v letech 1853 až 56. Tenkrát při obraně Sevastopolu na souši padly vynikající velitelé ruského námořnictva. Proč? Byla totiž ignorována varování o nutnosti zcela odlišné logistiky, nahrazení plachetnic parníky a přechodu z hladkohlavňových zbraní na puškové. Za čtvrté, nové technologie jsou stále dražší a brzo a rychle se zlevňují, příkladem nechť slouží mobilní telefon. V něm máme to, co bylo nejprve vytvořeno pro strategické rakety a co představuje určitý druh kosovru, jedinečné se stává cenově dostupným. Za páté, největší objevy, které byly učiněny ve vědě o vesmíru, nesouvisí s pilotovaným průzkumem vesmíru. Jsou to exoplanety, černé díry, gravitační vlny půda z asteroidu a přistání na odvrácené straně měsíce. Jsou to důkazy pravdivosti koroliových představ a skutečnosti, že počítačové technologie změnily vesmírné aktivity. Za šesté, z uvedeného mála vyplývá, že důraz ve studiu, výzkumu a inovaci musí být kladen na zvýraznění, zpracování a pochopení. Jinými slovy, Návrat k odpovědi na otázku, jak se podařilo Sovětskému svazu proniknout do vesmíru. Nejprve Nikolaj Fedotov přišel s myšlenkou, že věda budoucnosti začne oživovat všechny lidi. Tato myšlenka dala podnět Cilkovskému. Ten hledal odpověď na otázku, kde budou vzkříšení žít. Začal nejprve psát fantazie romány a poté formule. Pak vše skončilo v rukou učitelů, Perelmanova kniha Zábavný vesmír byla napsána v roce 1904. Popisuje lety na Mars, Venuši a Jupiter. Připomínám nedokončenou báseň Vladimíra Majakovského Pátá internacionála z roku 1922 a dobytí vzdušného prostoru. Do třetice film Let do vesmíru, který byl natočen v roce 1936. Závěr. Ve Spojených státech existuje něco jako výzkumný ústav pro lékařské a biologické problémy. Zabývá se mimo jiné zdravím letců. Vědci analyzovali, jak bude probíhat přechod od třetí ke čtvrté generaci letadel a od čtvrté k páté. Při přechodu z třetí na čtvrtou generaci se ukázalo, že pouze třetina pilotů je schopna zvládnout nový letoun. Třetina pilotů, kteří přešli na letadla nové generace, ztratila během tří let leteckou způsobilost. Při přechodu ze čtvrté na pátou generaci letadel se počítá se zatížením 12G a ukazuje se, že tělo toto zatížení pravděpodobně nevydrží. Podobné platí pro lety do vesmíru. Na začátku éry se myslelo, že naprosto v pořádku a bez rizika. Později bylo dokázáno, že po dvou nebo třech měsících letu do vesmíru se schopnosti dramaticky snižují. Tato skutečnost byla zkoumána a potvrzena vysláním silného kosmonauta na začátku a neustálým řízením jeho po třech měsících pobytu. Kdo ví, ať odpoví na otázky: Jak se naučíme řídit umělou inteligenci? Bude robot s umělou inteligencí moci sám sebe opravit, nebo z jaké části? O rizicích a přednostech umělé inteligence a nutnosti chápat planetu jako kosmickou loď letící velkou rychlostí ve vesmíru, kterou nemůže konstruovat, řídit ani udržovat polovzdělaný člověk bez etiky a morálky v krvi, bude pojednávat jeden z příštích článků podle přísloví spěchej pomalu. A budeme pokračovat z rustratu. Hrozné prítvání penězi daňových poplatníků. Američané obvinují Washington z korupce. Politika Bidenovy administrativy zákonitě vyvolává pobouření mezi obyčejnými Američany. Spěch, s nímž Bidenova administrativa rozhoduje o dalších tranších pro kjevský režim, vyvolává mezi obyčejnými američany legitimní a zcela přirozené rozhořčení. Washington je stále častěji obvinován z korupce. Američtí občané, pro které je placení daní svatou povinností a jejich neplacení závažným zločinem, si stále častěji kladou otázku, kde Bílý dům utrácí peníze daňových poplatníků. Ryan Lat, autor americké konzervativní publikace American Thinker ve svém článku Jak Washington utrácí naše peníze na pomoc Ukrajině, s hořkým úšklepkem poznamenává, že obvykle nepodajní kongresmeni téměř jednomyslně souhlasí s vytrháním 40 miliard ze státního rozpočtu dokonce více, než Biden požadoval. Ve sněmovně reprezentantů pro tento návrh zákona hlasovalo 368 kongresmenů ku 57. Později pomoc schválil i Senát a poměr hlasů pro přidělení tranče byl 86 ku 11. Proč je taková štědrost namířena na národ 5500 mil od pobřeží Ameriky, který brzy převýší náklady na válku v Afghánistánu? Zároveň nebudou sledovány všechny pohyby finančních prostředků. Autor vidí zřejmou odpověď. V korupčním zájmu vlivných lidí ve Washingtonu a to, co se děje, nazývá strašným plýtváním penězi daňových poplatníků. Sledovat čerpání těchto prostředků je téměř nemožné. Ryan Lát upozorně veřejnost na skutečnost, že nekontrolované škrtání rozpočtu Bidenovy administrativy není jediným problémem země. Zjevně chybí prosazování zákona o kontrole vývozu zbraní z roku 1976, který omezuje používání zbraní vyvážených vládou Spojených států do cizích zemí. Na slyšení to oznámilo 22 kongresmenů z republikánské strany – je to legrační, ale v reakci na to byli okamžitě obviněni z Putinovy propagandy. Kolik procent z této částky v současné situaci ukradne Zelenský a kolik využívají americké společnosti blízké demokratům, včetně společnosti Bidenova syna? Jak dlouho jim bude trvat kvalitativně snížit tuto částku? S neskrývanou ironií předpovídá osud pomoci přidělené Ukrajině místo předsedou Rady bezpečnosti Ruska Dmitriem Medvěděvem. Chápou to sami Američané? Zdá se, že začínají chápat. Dříve jsem volil demokraty, protože jsem si myslel, že je to dobrá strana. Nyní se ale změnili ve stranu nejednoty a nenávisti. Už je nemohu podporovat a budu hlasovat pro republikány. Neodolal ani Elon Musk kritice vládnoucí strany na svém Twitteru. Zaplatili jsme za ně 54 miliard dolarů, ptá se zmateně Američan přes dívkou Independent Journalist CIA. Komentář je umístěn pod fotografií vojáka ozbrojených sil Ukrajiny hrdině ustupujícího z Limanu. Pravda, novinář z American Thinker Ryan Lád pochybuje, že se peníze přidělené kongresem dostanou k Ukrajincům. Autor si je jistý, že výběrová řízení a klauzule smluv o vojenské pomoci Ukrajině od moderní munice po potravinovou pomoc dostanou přisluhovači vlivných lidí ve Washingtonu. Přesnější schémata krácení vyčleněných 40 miliard na podporu Ukrajiny – uvádí jiný americký časopis Jakobin. Tento návrh zákona představuje na základní úrovni masivní přerozdělení bohatství ze státní pokladny do kape soukromých vojenských dodavatelů. Podle autora článku dostanou američtí vojenští dodavatelé zisk nejméně 17 miliard dolarů. Bude z toho mít Ukrajina prospěch? Vůbec ne. Jakobin otevřeně vyjadřuje názor, že Bílý dům má zájem na prodlužování vojenských operací na Ukrajině, aby se obohatil, a upřednostňuje eskalaci zahraničního konfliktu před blahobytem vlastních občanů. USA jsou skorumpované stejně jako Ukrajina a možná ještě horší. V roce 2016 Evropský účetní dvůr ECA uznal Ukrajinu za nejskorumpovanější zemi v Evropě. Zdá se to překvapivé, ale někteří američtí autoři se domnívají, že současná administrativa Bílého domu není v této neřesti horší než Kiev. Důstojník amerického námořnictva a autor knihy Red State Rising, Jerry Paulas, klade americké veřejnosti nepříjemnou otázku v American Tinker – O korupci na Ukrajině toho moc nevím, ale korupce ve Spojených státech je do očí problém, který téměř každý pozorný občan uznává. Proč jsme lepší než Ukrajina? Možná horší. Kolaps je nevyhnutelný. Bidenova Amerika hně od hlavy. Uvádí jeden z pravidelných přispěvatelů časopisu American Thinker J.B. Shark Současný politický a ekonomický stav svého státu. Vítejte v Bidenově Americe, kde je každý uvězněn v děsivých podmínkách finanční nestability, stagflace, zločinu, institucionální korupce a války. Můžeme nyní věřit naší vládě a médiím? Ptá se další přispěvatel do časopisu, bývalý pastor Ron Hall. Zdá se, že někde v pro nás neviditelném duchovním světě zafungoval bumerangový zákon. Amerika, zvyklá na existenci pleněním jiných národů, začala požírat sama sebe. Zdá se, že lidé, kteří se probili k moci, kteří využívají těžce nemocného prezidenta jako frontu, Biden prodělal dvě operace mozku a je v podstatě invalida. Tito lidé dělají vše proto, aby z potápějící se lodi vyrvali tučnější kus. Ale naše společnost, vychovaná na principech morálky a tradiční morálky, měla budoucnost. A budoucnost Ameriky, rozbité moderními lidskými právy, je velkou otázkou. A ještě jednou, Rustrat. Ukrajina může ztratit národní suverenitu, vedení Ukrajiny by mělo uvažovat střízlivě a ne pod vlivem drog. Vedení Ukrajiny si musí uvědomit, že odmítnutí dohod s Ruskem je může stát ztrátu národní suverenity a musí o tom přemýšlet ve střízlivém stavu, ne pod vlivem drog. V rozhovoru pro televizní stanici Al Jazeera to uvedl místo předseda Rady bezpečnosti Ruské federace Dmitrij Medvěděv. To v konečném důsledku ohrožuje Ukrajinu odmítnutí vyjednávat vlastně jednu věc státu národní suverenity a to je naprosto zřejmé. To by měly orgány v Kijevě pochopit a učinit toto rozhodnutí o tom, Zda pokračovat v jednáních nebo je odmítnout s trochou vymývání mozku. Ne pod vlivem kokainu nebo jiných stimulantů, které se tam užívají, ale ve střízlivé hlavě. Uvádí Ria novosti Medveděvova slova. Podle něj může Ukrajina kvůli své pozici spojené s oběťmi i zničením nakonec ztratit další území. Zástupce tajemníka rady bezpečnosti varoval, že pokud Ukrajina použije proti cílům na ruském území americké vícenásobné odpalovací raketové systémy, ruské ozbrojené síly nebudou mít jinou možnost než udeřit na rozhodovací centra. Zejména mluvíme o ministerstvu obrany a generálním štábu Ukrajiny. Musíte ale pochopit, že konečná rozhodovací centra v tomto případě bohužel ani nejsou na území Kieva. Proto je to určitě hrozba, kterou bude třeba vzít v úvahu, řekl Medvěděv. Již dříve Spojené státy oznámili, že dodávají Ukrajině MLRS, což je anglická zkratka pro americký samohybný obrněný salvový raketomet, za předpokladu, že nebudou použity k úderům proti Rusku. Zároveň je Gor Černěv, poslanec nejvyšší rady Ukrajiny, vystupující v parlamentu, připustil možnost použití amerických MLRS na ruském území. Jako další přichází na řadu protiprout. Za použití zdroje Maďar Nemset. Než to zase spustí, covidoví zločinci oznámili další útok. Od roku 24 bude nařizovat povinné očkování VHO. Vlády budou s obliga. Gates se zásadně nemílí. Gebreus má odbornost profizabijáka. Nesmrtelní a nedotknutelní. Fritz Tamáš připomíná, že předání kompetencí k povinnému očkování nepodvolených i bez souhlasu vlád národních států už Brusel odsouhlasil. A hlavní strujci omezení světové populace prostřednictvím vakcinace již v Davosu oznámili, že přijde další úder. Nedávno se objevila šokující zpráva. Generální tajemník OSN Antonio Guterres na virtuálním světovém ekonomickém fóru začátkem letošního roku řekl, že proti koronaviru by měl být očkován každý člověk na světě, jinak se lidstvo nikdy nezbaví pandemie způsobené tímto patogenem a jeho variantami. Guterres to prohlásil právě na světovém ekonomickém fóru WEF, které jak známo vede Klaus Schwab, autor knihy COVID-19, Great Reset, COVID-19, Velký Reset. Představil v ní alarmující vizi globální světové společnosti řízené technokratickými elitami, čili komunismus 21. století. V něm tradiční národní státy nejen ztrácejí význam, ale rovnou zanikají, odumírají, aby ustoupili novému světovému řádu řízenému gigakorporacemi a gigabankami. Big Tech, Big Pharma, Big Banks. V něm sice nikdo nebude nic vlastnit, ale ku podivu přesto budou prý všichni šťastní. Světová vláda, světová společnost a povinné očkování všech lidí, to vše do sebe dokonale zapadá. Ne, abyste se přestali bát. A Již v březnu letošního roku Světové zdravotnické schromáždění OSN VHA oznámilo nový světový řád v oblasti veřejného zdraví, který v podstatě globalizuje, tedy znemožňuje reakci vlád jednotlivých států na pandemii. Tento plán podpořili nejvyšší představitelé EU. Znamená to, že rozhodování o povinném očkování se definitivně vymkne z rukou národních států, neboli nejpozději od roku 2024 bude povinné očkování zavedeno v každé zemi a pro každého, ať s tím souhlasí nebo vakcinaci odporuje. Nebude s kým diskutovat, kde protestovat. Vláda pokačí rameny, to ne ale tam daleko odborníci. Nezapomeňme, že Bill Gates nedávno prohodil, že máme očekávat mnohem vážnější pandemie než je koronavirus, a že se na to musíme připravit. Měl by o tom něco vědět, neboť v letech 2017 až 18 prokázal, jak vynikající je prognosti, když tvrdil, že se blíží globální pandemie, která vypukne ve 20. letech a může zabít až 30 milionů lidí. Nemluvě o současném generálním řediteli VHO Tedrosu Adhanomu Gebriesusovi, který letos koncem ledna, ještě než jsme mohli začít doufat, že epidemie ustupuje, prohlásil, že covid ještě zdaleka není na ústupu a to nejhorší prý přijde. Nesvatá trojice úřaduje. A kdože jsou Guterres, Gates a Gebreus? O Guterresovi je třeba vědět, že v letech 1995 až 2002 byl socialistickým premiérem Portugalska a v letech 1999 až 2005 předsedou socialistické internacionály. Jako přesvědčený globalista podporující migraci zastával v letech 2005 až 2015 funkci Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky. Jeho zásluhou se ilegální přistěhovalectví a migrace staly lidským právem, prostě zasloužilý člen globalistické elity. Billa Gates zase svět počítačů na něm zbohatl už dávno nechává chladným a z ničeho nic se stal epidemiologem. Spolu s tehdejší manželkou založili nadaci, která finančně štědře podporuje Světovou zdravotnickou organizaci. Když se Donald Trump rozhodl, že zločineckou a Big Farmou zlobovanou VHO přestanou Spojené státy spolufinancovat, Gates se stal v podstatě jejím největším finančním podporovatelem. Čirou náhodou prohlášení Gebraiusi se a Gatese ukazují stejným směrem. Gebreus je také zajímavý případ. Byl vůdcem násilné revoluční komunistické strany v Etiopii. S názvem Tigrejská lidová osvobozovací fronta TPLF. Ta byla významným aktérem etiopské občanské války, trvala do roku 1991. Podle hodnocení amerického ministerstva pro vnitřní bezpečnost je TPLF teroristická organizace třetího stupně. Jaký div, že právě jeden z jejich vedoucích představitelů se stal členem vlády a nyní vede VHO. Zřejmě proto, že se tak profesionálně krutě zabýval lidskými životy. Nesmrtelný a nepostižitelný. A nesmíme zapomenout na Anthonyho Fauciho, Bidenova hlavního poradce pro zdraví, ten stejně jako Gebreus, Gates a Guterres ještě letos v lednu ubezpečoval, že je předčasné očekávat konec pandemie. A neuhádnete, kde se s tím svěřil. Na lednovém online setkání Světového ekonomického fóra. Tito pánové mají dohromady dost silný vliv na osu světa, protože za nimi stojí ještě silnější globalistické organizace a instituce. Fauci je stejně jako Gates geniální prognostik. V roce 2017 s absolutní jistotou předpověděl, že pandemie vypukne během prvního funkčního období prezidenta Trumpa. Fauciho nesmrtelnost je vůbec ohromující. Když vyšlo najevo, že Národní institut zdraví USA NIH financoval výzkum v jeho laboratoři ve Wuhanu částkou 4 milionů dolarů, což vedlo k nákaze koronaviry u netopírů s možností přenosu na člověka, nestalo se mu vůbec nic. Ostatně nebyl to nikdo jiný než Anthony Fauci a Francis Collins, šéf NIH, kteří to nejprve vytrvale popírali. Jinými slovy, výzkum virů, které pak měly způsobit očekávanou pandémii, se financoval z peněz amerických daňových poplatníků. A Fauci dělal, co mohl, aby se na veřejnost nedostaly dokumenty, podle nichž koronavirus způsobující COVID-19 pochází z laboratoře ve Wuhanu. Tuto verzi nyní většinou už akceptuje i FBI – Výzkumníci z Ruska, Izraele, Spojených států, Austrálie, Německa a Spojeného království si dlouho stěžovali, informovala o tom jen televize Fox News, že zveřejnění jejich studií potvrzující účast Fauciho laboratoří bylo účinně blokováno neznámými silami. Republikánští senátoři pak nastolili otázku trestní odpovědnosti doktora Fauciho a navrhli, aby byl postaven před soud. Samozřejmě neúspěšně. Fauci na rozdíl od mnoha nakažených a vakcinovaných všechno přežije a nikdy neponese následky za své činy. Holt nedotknutelní. Stražte, co to jde. Objevitelka varianty Omikron, doktorka Angelich Kocezová, řekla nedávno Dieveltu, že evropské vlády na ní tlačily, aby přestala tvrdit, že Omikron je mírnější a méně nebezpečná verze covidu, ale aby naopak prohlásila, že je stejně nebezpečná a vážná nemoc. Prostě nevěřte ničemu, co vám říkají velcí kluci a instituce, které jim slouží ničemu. Všechno zkoumejte, vše prověřujte, ovšem se snažte dozvědět co nejvíce. V sázce je příliš mnoho, abychom si mohli dovolit luxus tolikrát zmarněné důvěry tzv. odborníků. Nejde o nic méně, než o naše životy. A jdeme dál. Na Fonsk RU vyšel článek Alexandra Mezájeva je někodajstvo. Překlad pořídil zvědavec. Tady jej máme jako darebáctví světa. Darebáci nemohou poskytnout žádné záruky. Jedním z kritérií správného vědeckého pochopení procesů probíhajících ve světě je přesnost terminologie, která odráží obsah určitého předmětu nebo jevu. Zároveň jsou důležité i obrázky. Pokud obrazy také adekvátně odrážejí realitu, pomáhají vytvářet pravdivý obraz světa a někdy jsou dokonce přesnější než vědecké termíny. Jedním z takových obrazů byla definice moderního západu, kterou podal slavný sovětský filozof Aleksandr Aleksandrovič Zinověv. Osud Aleksandra Aleksandroviče Zinověva je nesmírně zajímavý. Autor prosulých knih Zářivé výšiny a komunismus jako skutečnost byl za tyto knihy a další dizidentské aktivity vyhoštěn ze Sovětského svazu. Život na západě však vedl k radikální změně jeho postoje. Jeho kniha Západ se stala jednou z nejvýznamnějších vědeckých studií o mnoha podstatných aspektech fenoménu západu v ruské literatuře. Zinověv přitom skvěle spojil přísně vědecké metody a závěry s živou obrazností, která je zároveň naprosto přesná a odráží podstatu velmi složitých témat a jevů. V roce 2006 vyšla moje kniha o procesu s jugoslávským prezidentem Slobodanem Miloševičem před Hákským tribunálem. Název Proces se Slobodanem Miloševičem před Hákským tribunálem záznamy ze soudní síně Předmluva Aleksandr Zinověv Kazaň 2006 Předmluvu ke knize napsal Aleksandr Aleksandrovič Zinověv a v této předmluvě uvedl formulaci, kterou stojí za to připomenout právě v této chvíli. Když mluvil o kolektivním západu, nazval Zinově v tuto mezinárodní totalitu světovými darebáky. Na první pohled je tento termín emotivní a jen stěží vystihuje celý západ v celé jeho celistvosti a ve všech jeho projevech. To je však jen na první pohled. Zinově ve svém textu přesvědčivě dokládá, že tento termín není emocionální, ale naprosto přesný. Zde je krátký citát ze Zinověva. Dějiny lidstva jsou bohaté na darebáctví všeho druhu. Generace, které byly svědky a oběťmi velkolepých zvěrstev páchaných vůdci hitlerovského Německa, stále žijí. Zdá se však, že vedoucí představitelé USA a jim podřízených zemí NATO začaly v tomto ohledu lámat rekordy. Jako charakteristický příklad může sloužit agrese USA a zemí NATO do Jugoslávie, únos jejího bývalého prezidenta Slobodana Miloševiče a organizace jeho procesu před hákským tribunálem. Nehledě na to, že samotný Miloševičův únos byl bandickou operací, samotný tribunál a vše, co s jeho činností souviselo, bylo a stále je hrubým porušením uznávaných právních a morálních norem. Zcela jasně a přesvědčivě to ukazuje kniha Meziájeva, kterou nabízíme čtenářské pozornosti. Kniha věnuje zvláštní pozornost jednomu aspektu daného procesu, který organizátoři operace neplánovali, ukázal se pro ně jako nečekaný a nežádoucí. Hrozí, že přeroste ve fenomén velkého historického významu a zdiskredituje celý proces amerikanizace planety. Tímto aspektem je identita samotného obviněného Slobodana Miloševiče. V situaci, kdy i celá země a národy kapitulují před drzou, cynickou, morální a právní, dalo by se říci lumpenamerikanizací, vytvořil Slobodan Miloševič precedens osobního odporu proti světovému darebáctví a to precedens obrovského rozsahu. Poslední roky ukázali, jakou pravdu měl Zinověv, když definoval západ jako darebáka. Zatímco Hitler hovořil o životním prostoru a potřebě vyhubit méně cené rasy, moderní západ pod vlajkou těch nejlepších ideálů vyhubil miliony lidí. Od stíny těchto vlajek se pohybovaly od břemene bílého muže po zajištění svobody a demokracie. Podstatou západního darebáctví je záměrné překrucování vyšších významů, které tvoří podstatu člověka jako myslící bytosti ve světském vědomí, nebo jako božího stvoření v náboženském vědomí. Tato totální mentální válka, ne vyhlášená lidstvu, je nejdůležitější součástí dnešní hybridní války. Bombardování Jugoslávie NATO v roce 1999 kvůli demokracii v uvozovkách demokracii je projevem darebáckého chování. Padouštví, které nesouvisí s jednotlivými padouchy. Vědomé darebáctví, které se chlubí svým darebáctvím. Odtud název operace NATO Milosrdný anděl. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg se v roce 2018 v projevu k univerzitním studentům v Bělehradě podíval do očí těm, jejichž rodiče byli bombardováni letadly bloku. Stoltenberg při pohledu do očí řekl, že to bylo pro jejich dobro. V roce 1999 byl generálním tajemníkem Solana, a v roce 2018 k srbským studentům promlouvala jiná osoba. Nejde o to, že jeden darebák nahradil druhého, ale o to, že darebáci jako systém reprodukují darebáky. Světové darebáctví má tendenci se nejen reprodukovat, ale také institucionalizovat. Agrese NATO proti Jugoslávii v roce 1999 byla lumpárna, protože prohlásila oběť za zločince a zločince za zachránce. Vytvoření Mezinárodního trestního tribunálu pro bývalou Jugoslávii bylo pokusem o právní zakotvení tohoto překrucování pravdy. Agrese NATO proti Libii v roce 2011 byla ohavností stejného druhu, aby legálně, pro západní myšlení posvátně potvrdil toto překrucování pravdy, vykonal nový tribunál, Mezinárodní trestní soud, zatykač na Muamara Kadáfího. Abychom pochopili podstatu toho, co se dnes na Ukrajině děje, potřebujeme jak přesné vědecké termíny, tak přesné obrazy. Rusko se ocitá tváří v tvář světovému darebáctví, ne s partnery, ne s protivníky, dokonce ani s nepřáteli, protože i nepřítel může být hodný. Je to darebáctví, kterému dnes čelíme. Vědomí této skutečnosti neznamená, že můžeme západem pohrdat nebo si ho dovolit podceňovat. Naopak. Přesnost Zinověvova obrazu je nejspíš důležitá ve vztahu k bezpečnostním zárukám. O nich se v poslední době tolik mluví darybáci nemohou poskytnout žádné záruky. Z toho vyplývá objektivní povaha všech událostí po 24. únoru 2022. Teď se podívejme na to, jak se stát stará o své občany, samozřejmě nové občany, na ty stávající z vysoka kašle, jak jsme si všichni ráčili všimnout. Něco bližšího nám řekne ekonomický deník. Stát chce stavět bydlení a školy pro uprchlíky bez stavebního řízení, ministerstvo vnitra protestuje. Bez kolaudace a bez běžných standardů pro stavby chce stát zvláštním zákonem zavést výstavbu nezbytných staveb pro uprchlíky z Ukrajiny. Bydlení a školy a infrastruktura mají mít tři roky statut dočasných staveb. Vlastníky budou stát, obce nebo jimi založená právnická osoba, a to i po dobu pěti let při změně na stavby trvalé. V nouzovém stavu nebude nutné získat dopředu ani společný souhlas. Hrozí zneužití a výstavba kobek varují podnikatele. Zvláštní zákon o zvláštních postupech v oblasti územního plánování a stavebního řádu v souvislosti s ozbrojeným konfliktem na území Ukrajiny, vyvolaným invazí vojsk Ruské federace, projedná vláda na svém zasedání 1. června 2022. Navrhovatelem zákona, který má být projednán ve zrychleném řízení, je Ministerstvo pro místní rozvoj. Dál nebudu pokračovat, jen dodám, je to v pořádku, alespoň si odzkouší, co všechno v této zemi projde a že to projde je víc než jisté, to si teda pište. No a pak se začnou stavět koncentráky pro ty, co nezdílí stejný názor a svaté nadšení. A k tomu, jestli je třeba stavební povolení, už žádné diskuze nebudou potřebovat, je víc než jasné, že dočasnost bude změněna na jeden Ford, takže o tom diskutovat je naprosto zbytečné. Pomalu se nám blíží konec, a tak si dáme skrytou pravdu a Jana Pokorného. A malá poznámka na začátku: tento článek byl publikován 2. června, takže pozor, k tomuto datu jsou pak stažena ostatní. Jak potrestat Putina? Nekoupíme ruský plyn za 6 korun, ale koupíme ruský plyn za 27 korun. Jsou magoři. Vážně tohle není vlastizrada? Kdo má zisky z tohoto rozdílu? Německé firmy? Německá vláda? A je to ještě horší. V pondělí probleskla zpráva o plnění zásobníků a za jakou cenu? Sedněte si na zadek. Rusko plyn prodá Německu za 6 či 7 korun a zaplnění zásobníků na zimu dle pondělní zprávy zaplatíme za ruský tentýž přeprodaný plyn z Německa už dokonce třicet korun. A nejsou i ty zásobníky německé? Neměl by se někdo, pokud zveřejněná data jsou pravdivá, přihlásit k zodpovědnosti? Neměla by už policie pracovat naplno? Zde se nejedná o vás na internetu, co přivádí weby jako je seznam do extáze, ale o zhroucení České republiky. V podstatě to, čemu neprávníci říkají vlasti Právně to má jasné definice. Ještě jednou. Německo nakoupí plyn za 6 korun v přepočtu. Nám ho prodá za 25 až 27 korun. A vláda platí za plyn do zásobníku na zimu 37 korun. Vláda zešílela. Kdo si nechává zisk 30 korun z kubíku? Řídí naši republiku další Adolf Hitler, pokud je to pravda. Čísla jsou od inženýra Vladimíra Štěpána a zazněla v nedělní partii. Takže je už jasné, že plyn na podzim nebude levnější než 37 korun plus další inflační poplatky. Což je výpočet, že za plyn, za naplnění zásobníků, nezaplatil stát 1,5 miliardy, ale 8,5 miliard. Tak kdo je ten zločinec? Kdo si pakuje kapsy a okrádá občany České republiky, když to Putin není? A další důkaz. V tisku bylo vícekrát publikováno, že cena z dlouhodobých smluv pro Maďarsko je 250 dolarů za tisíc metrů krychlových a pro Německo 270 dolarů za tisíc kubíků. Za to cena v České republice je přes tisíc dolarů za kubík a cena stále stoupá. Ze své 40-leté praxe vím, že takové kontrakty mají i Rakousko, Itálie, Francie. Mělo Polsko, osobně jsem ho dělal pro Bulharsko, Slovensko, prakticky všechny státy, které nakupují ruský plyn, s výjimkou České republiky. Jak by chtěla paní redaktorka vysvětlit to, co jsme uváděli před půl rokem, že ceny plynu narostly v České republice o 300%, v okolních státech o 30%? Dnes už ani ministerstvo průmyslu a obchodu neříká, že jsou ceny na burze stejné jako z dlouhodobých smluv. A to není všechno. Slovensko platí za elektřinu 62 eur a my 240 eur. A toto zvládla slovenská vláda, ač má z vlastních zdrojů pouze 30%, zatímco my 70%. I za to může Putin a válka na Ukrajině. Takže ještě jednou a od začátku. Co řekl Pavel Tykač na podzim 2021? My v naší elektrárně máme výrobní variabilní náklady na výrobu toho 1 kW 15 haléřů. Ale k tomu se připočte asi korunu 60 z ceny povolenky na každý kW. Pak je tam distribuční poplatek, poplatek za obnovitelné zdroje, daně, a samozřejmě nějaký přiměřený zisk, náš i distributora. V celém řetězci je na začátku naše výrobní cena díky tomu, že vyrábíme z uhlí těch 15 haléřů. Ve vaší peněžence už to je plus minus těch 5 korun. To je strašlivé. Vezmeme-li, že výrobní cena je stále stejná a přitom čes nám účtuje šílené navýšení a přitom má 100 miliard zisku, Vážně vláda nemá sedět na pankráci v kriminále. Nový zákazník zaplatí při roční fixaci za elektřinu 11 korun 22, 22 haléřů za kWh, tedy dvojnásobek loňských cen. Ještě větší skok je při vytápění elektřinou, to je téměř čtyřikrát dražší než loni. Plyn zdražil dokonce na dvojnásobek jarních cen. Inženýr Ivan Noveský data Pavla Tykače nezávisle potvrzuje. Uvedl, že elektřina z jádra se v České republice vyrábí za 25 haléřů za kWh, z uhlí pak dokonce za 15 haléřů, ale na burze se pak cena vyšvihne až třeba na 8 korun za kWh. Přitom se jedná o českou elektřinu vyráběnou z českých zdrojů a konzumovanou na českém území, ale prodávaná je za německé ceny z burzy v Lipsku. Noveský řekl, že platíme keťaskou přirážku, která vyhání ceny nahoru a způsobuje inflaci ve všech oblastech. Prý na burze v Praze je cena dokonce vyšší než v Německu, říká rádoby odborník, ředitel strategie energetické poradenské společnosti EGU Brno Michal Macenauer takže jsou to prý pouze nesmysly na sociálních sítích o levné elektřině. Jenomže ten také odborník se odmítá bavit o tom, že vláda nemá posílat elektřinu na burzu vůbec a pouze přebytky, ať burza obchoduje. V pořadu interview ČT24 kritizoval předseda SPD Tomio Okamura přístup vlády k občanům v otázce vysokých cen energií. Moderátorka Světla Vitovská se podivila nad tím, kde bere čísla, že plyn nakupujeme přes německé obchodníky třikrát dráž, když smlouvy o nákupech nejsou veřejné. Říká to Vladimír Štěpán, energetický expert, hovoří o tom Ivan Noveský, bývalý předseda energetického regulačního úřadu, argumentoval politik. Tak se vás tedy ptám, kde berete ta čísla, když smlouvy o nákupech nejsou veřejné. Dělal jsem kontrakty ve více státech, tak vím, co v nich je a sleduje nárůstající rozdíl mezi cenou na burze a z dlouhodobých smluv od roku 2020, schrnul důkazy inženýr Vladimír Štěpán. A Vitovská sklapla, když pochopila, že už je zralá na propuštění z české televize a možná jí ani soužití s kolářema nepomůže. A na závěr jeden pokec 24 trochu jinak, vážně, nevážně, posuďte sami. Jaký nacisti, prosím tě, tam žádní nejsou. Šíří se nám tu nenávistný dezinformace pro ruských kolaborantů placenejském role, kteří drze tvrdějí, že prej jsou ukraví na nacisti. No fuj, jak tohle může někdo říct? Každý rozumný člověk ví, že hladomor je ježit a to vylučuje možnost přítomnosti jakýchkoliv nacistů na Ukrajině. Třeba moje kolegyně v práci dobře ví, že to je jen ruská dezinformace a konspirační teorie, stejně jako ví, že díky třem dávkám Pfizeru je teď skoro nesmrtelná takže nechápu, proč to někteří z vás nedokážou pochopit. Nacisti Ukravína jsou jenom paranoidním výplodem chorobné fantazie, stejně jako UFO. Přitom na to je jednoduchý návod. Je fakt hamba, že lidi nedokážou poznat meteorologický balón nebo močálový plyn, furt nějaký UFO a podobné kraviny. Se všichni asi zbláznili. No a stejně tak je to s těma nacistama. Co by pro boha dělali na Ukrajině? Každý snad ví, že nacisti jsou z Německa, tedy, pardon, z Ruska. To, že má někdo na sobě vytetovaný hákový kříž, má holou hlavu a pořvává na ulici Heil Schittler, ještě neznamená, že je to nacista. A že hajlujou, prosím vás, nemelte blbosti, vždyť oni vám jenom mávají. Vy taky za vším vidíte hned nějakou konspiraci. Jak je to vůbec možný, že to někteří lidi nechtějí chápat? V Telce jasně řekli, že u Kravína žádní nacisti nejsou, tak kdo jste vy? Abyste to spochybňovali. Si myslíte, že jste chytřejší než televize? Když to vědí na hovnovinkách, tak proč ne vy? Kromě toho, všichni fakt hekři tam ty nacisty pečlivě hledali a žádní nenašli, takže je to jasný. Prostě tam nejsou. Když tak ale pozoruju, že někteří z vás jsou fakt natvrdlí a nedokážou rozeznat nacisty od hrdinu, což je neskutečná vostuda, tak jsem vypracoval takovou příručku podobnou tej na UFO. Takže kdo z vás je tak pitomej, že to nepozná sám, tak tady máte obrázkový návod, jak identifikovat, kdo je nacista a kdo není. Tak si to prosím vás pořádně nastudujte a přestaňte tu šířit ty hloupí bezinformace. Celé je to doplněné bohatou obrazovou přílohou, takže každý má možnost se dobře orientovat. A kdo si k tomu dopsal? Jasně, že nejsou nacisti. A Fiala a Spol, co je podporují, glorifikují a vyzbrojují, samo sebou také nejsou náckové. Jenom fašouni. Tak, a teď už jsme definitivně na konci dnešního monitoru. Ovšem není všem dnům konec, jak praví lidová moudrost. Mohu vám slíbit, že zítra, ve stejný čas, ve kterém pravidelně vysílá monitor, si dáme pokračování, protože času není nikdy nadbytek, nakonec to dnes sami vidíte. Zase se do monitoru nevešlo vše, co bych vám chtěl přinést. Takže vážení přátelé, teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.